první gól v chomutovském dresu. Jak jste viděl tu situaci? No, klasický přesilovka. My jsme to tam ne úplně dobře sehráli na začátku a pak už jsme prostě zkoušeli střílet. No a mně se to tam shodou okolností odrazilo od mantinelu a já jsem viděl, že kluci dobře stojí před bránou a tak jsem to tam prostě pustil. To tak někdy bývá, že to je ze štěstím, že ten golman neviděl, že to projde a naštěstí to aspoň v té poslední třetině vyšlo, protože těch šancí jsme měli mraky za ty dvě třetiny a zaplit pánu za to. Trošku zvláštností toho vašeho gólu, že jste de facto pomstil zákrok sám na sebe, protože vlastně vypršel váš dvouminutový trest a už jste byl na ledě. Tak přiznám se, že jsem to neviděl. Já si vybavuju, že jsem na prostředku tomu hráči vypích puk, no a pak se asi dostal za mě a už jsem jenom cítil hokejku za krkem, takže já to nemůžu ani popsat.